Pokud sledujete naše videa, tak víte, že tohle je Rozárka. A právě Rozárce bych chtěla věnovat dnešní video. Rozárce je 13 let, je to koní holka. Rozárka je učenlivá. Tato madam je zbarvením tmavá hnědka. Spousta neznalých by o ní prohlásila, že je černá. Ale není tomu tak. Je to tmavý hnědák. S hezky sametovou srstí. Na nožkách má tady takhle ponožtičky. Na hlavině lisinku. Jinak má pěknou hřívu. Takovou pěknou, výstavní. A občas se jí na ní udělá dret, který musíme pracně rozmotávat, že, paní? Ano, to je čištění. A jako každá správná kobyla je pořádně zvědavá. Tak a Rozárčiným největším kámošem a parťákem ve stádě je tadyhle cvalík. Jsou tu kámoši jak hrom a jeden bez druhého ani ráno. Pod stlevou dečku máme růžovou. Není to z toho důvodu, že bych byla nějaký ujetec na růžovou zrovna. Ale nakupuju podsedlovky v takovýchhle výrazných barvách, protože i když přes komunikaci často nechodíme, tak se mi tyhle ty svítivý dečky docela osvědčily, protože nemáme žádný jiný reflexní prvky. A tohle je docela dobře vidět, takže Rozárka má růžovou. A myslím, že růžová jí i docela sluší. Co vy na to? Rozárka není moc kontaktní koník v tom smyslu, že když přijdete do výběhu, přiběhla by jako první. Bez ohledu na to, kdo pro ní jde. Ale rozhodně má své mazlivé dny, takže když je vyčíhnete, tak je k neumazlení, viď holka? Co ale Rozárku zaručeně potěší, je, když jí škrapkáte na krčku. To má totiž moc ráda. Je to taková náladovka. Někdy je to s ní super a někdy prostě nemá svůj den a je protivná jako noc. Ale takovej je asi každej, ať člověk nebo kůň. Takže s tím musíme umět pracovat. A Rozárka je taková osobnost, že se s ní opravdu musí umět pracovat. Ale zase, když začne mít toho svého člověka ráda, tak by se pro něj rozdala. Rozárka není úplně jednoduchý koník na ježdění. Takže na ní nemůžu posadit začátečníka. Může si na ní sednout člověk, který už něco umí a hlavně má nějak aspoň trochu jemnou ruku, protože Rozárka je jemná, taková kobylka, prostě hodně citlivá. A když jde takhle sama na výšku, tak pořád kouká, čeho by se bála, takže opravdu potřebuje nějakou trošku oporu toho člověka. A by jí teda vysvětlil, že ne všechno jí sežere. A vysvětlil jí to nějak prostě rozumně, jemně. Ale zase, když jde za koníkem, tak sveze už i nějakýho středně pokročilého jezdce, který si s tím koníkem dokáže nějak rozumně, jemně domluvit a zná už takový ty základní věci, jako úleky a odskočení, když to Rozárka teda normálně moc nedělá. Ona spíš, když se ničeho bojí. Že Rozára, když se ničeho Rozárka bojí, tak zmrzne. A nebo začne couvat. Takže Rozárka je pro nějakého pokročilejšího jezdce a pak ten jezdec vlastně, co na ní sedí, tak může ocenit ty její krásné chody, protože Rozárka je měkká, má prostorné chody a je to super křesílkový povožení.
Dozárka je velká fešenda, jak už jste si asi stihli všimnout. A taky jste si možná všimli, že má docela dost velký ouška. A já si s ní vždycky dělám srandu, že snědla hrušky ušatky. S Rozárkou doufáme, že se vám dnešní rozáří video líbilo. A že jste se něco tady o té krásce naší dozvěděli. Chceš pamusek po ní? Jo, a taky ještě strašně opatrně bere dobrutky Rozárka, že? Rozára. Ano. Rozárka strašně opatrně bere němky. No ano. A nikdy to není tak, jako že by vám ukousla ruku. Veď paní, ano. Ale je taková jako opatrná, tak si to pěkně tím pisčíkem uzme. A jídlo si taky ráda vychutnává, takže paští pomalu, nehltá. To je naše Rozárka. Chceš ještě něco důležitýho říct? Něco podstatného o sobě, co ještě nikdo neví? Asi ne. Takže to bude asi všechno. Něco jsme vám tady o Rozárce prozradili, takže děkujeme za pozornost, za přízeň a mějte se hezky. A na závěr přidáváme pohled spod koní hlavy. Takhle to vypadá, když vám koňo dělá střechu.